человек видел. Там. A ty prázdy se nepočítají do žádné věci, že ne? Ne, ne. Pak by to nerozhodovalo, třeba jestli tím nebo stejně budu na to něco, jestli třeba myslím, že ne, že to by se jako tak prodloužilo. No. Pěkně to máš. Někdo? Tak ještě jde někdo jedno. To do nedá, tak bych chtěl si jedno. Pěkně. Ono jich víc toho tempa, takže jo. Jo. Это по фасадку.